Ty vole. Nils Albert vítězí v posledním díle světového poháru z této trati, triumfuje a získává 80 bodů, ale 70 bude Zdeňkovi stačit bohatě, je to tak. Zdeněk Štybar na druhém místě, takový je sport, taková je cyklistika, oba dva jezdí challenge videa, už nebojovali o druhé a třetí místo. Ty vole, udělal na ně úplně takhle most. Těžko říct, pojmenovat, jsou to prostě takzvané komerční zájmy. Pochopitelně každý divák by rád viděl souboj mezi Paulicem a Štybarem, kdyby to dopadlo, takhle to hrálo do rok českému sportu, ale upřímně řečeno, sám za sebe tohle nevypůjde rád. Ale vždycky to fyzice patří a to se nedá dělat. Na pátém místě Sven tomu to stačí, tomu, aby si podržel konečné třetí místo ve světovém poháru, šestý Erwin Verpeken. Na sedmém místě Herben Dekker, Američan, tam se to neměnilo. No, bude devátý, ale přijmuješ nebo ne? Ztráta Pejče přes minutu. Denny! Normálně má prdel nahoře. 2009-2010. Denny! Devátý bude Bart Ernaut, další velký část Kuku! české stáje Rabobank a Radek Šimůnek desátý. Denny! 12. Martin Zámalý. 15. Sven van Kurenau. 15. Petr, takže opravdu ty mistrovství světa ukázali, že na to mají a že se s nimi musí určitě počítat. Což je moc pěkný, ano. Víš to, co dělá? Bohužel, Francouz. František Muraj.